Ahoj všichni, já jsem Johnny a já vás vítám u nového videa. Dneska tady máme další video ze hry Open Rails a dneska tady máme pokračování našeho let's playe na vlak RJ číslo 1002 společnosti RegioJet, který jezdí ze stanice Staré město Uherského Hradiště do stanice Praha hlavní nádraží. A v dnešním díle, neboli druhém díle, pojedeme z Přerova, kde jsme minule skončili, a už máme odjezd a pojedeme do asi Zábřehu na Moravě. Tak, šup, jsme připravení. A vyrážíme. Měli bychom mít zavřené dveře v pohodě. Tak. Jedeme teda tady s lokomotivou RJ 162-115, neboli normálně Pershing. Tak. Tak stáhneme teda přední zběrač. A tady máme 60 a volno, takže super. Nemusíme jezdit jenom 40. Což není nic extra příjemného jezdit jenom celou dobu 40. Zvlášť, když třeba někam taky pospícháme. No, naše příští stanice je teda Olomouc hlavní nádraží, pravidelný příjezd 6 hodin 35 minut, myslím. Se tady ještě na to radši podívám, tady na jízdní řád tady mám někde. Tady. A už jenom 60 skoro. Vždy tak. Super. Jo, ve 35 minut a odjezd z Olomouce mám ve 37. Takže dobrý. Tak. Jinak teda někdo mi psal pod minulý díl, že tady ten RegioJet má, tady ten 1002, má jenom 6 nebo 7 vozů, ale já jsem viděl i na videích a i někdy v reálu, myslím, že jsem viděl 8, tak proto jedeme s 8. Tak, teda mělo by to být 8, co si pamatuju z minulého dílu, já ještě takhle se nepočítal. Tak. To by byla stovka. Asi. Dobrý, sběrač jsme nestahovali, no to taky kontrolu pěkně brzo. Proč ne, že jo? Jinak teda v Zábřehu na Moravě máme být až 7.00. Takže to bude asi delší díl, no tak trošku. Jenom jako trošku, no, delší díl. Nevadí. Tady to sekání pořád nechápu, jak to vyřešit, takže kdo by věděl, tak mi samozřejmě napište do komentářů, jestli to je těma sedmičkama, že Open Rails jako jenom pro osmičky a pro desítky spíš. A tak jo, to nevím, ale byl by jsem fakt rád, kdyby se to nějak vyřešilo, takže určitě mi napište do komentářů. Doufám, že budete aspoň někdo z vás vidět. Jinak už jsem si dával i tu vertikální synchronizaci, nebo no, myslím, že to je vertikální. Ale bylo to úplně to samý, takže to prostě nepomohlo. To je ten problém. Co mě na tom nejvíc štve, no. Že mělo by to pomoct, ale prostě to nepomohlo. Jako funguje ta vertikální synchronizace, když nenahrávám, ale když potom zapnu prostě Fraps a tak už to je horší. Prostě si budu muset najít něco jiného. Nenahrává to prostě přes Fraps, protože ten taky hodně žere FPSka. A tak. A tady si můžeme zkusit vyfitit třeba miniaturu. Tak. Zpátky na 50. Jak to máme? Á, sakra, 50. Chci 50. Ne 50. No, dobrý. Ještě na prostředek. No, jakože prostředek skoro. No, dobrý. Tak. Máme se jenom 90, tak to hodím na tu stovku. No, takže bude 160, ale v minulém díle jsem měl 160 jenom, no, ani 160, ne, to je 154, tady nejistím se roli. Takže v minulém díle jsem takhle jel a říkal jsem, že to je jenom na zkoušku, že jenom jsem chtěl zkusit, jak ten jízdní řád budu stíhat, ale teďkon už pojedeme teda těch 140. Tak. Doufám, že za chvilku dojedem do Olomouce. Doufám, že nebudu mít ani žádný zpoždění.
přece jsme nevyjížděli úplně nejdřív. Myslím, že jsme měli, už bylo asi 23, nejsem si tím úplně jistý, jako možná ani ne, jo, ale... Jinak teda, proč teď dlouho nevycházely videa, je to z toho důvodu, že prostě není dobře. Nějak mě bolelo v krku tady přes víkend a ještě pořád se necítím úplně nejlíp, ještě pořád mě v tom krku trochu bolí a... No. Vidíte. Žum. A krásný sekání vozů. Proč máme stažený sběrač? Aha, jo. Dobrý, to se jenom takhle zdá jako z dálky. To je pěkně a pět. Chci vidět, jak za dlouho se to... ...zajímá, ty. Ukaž mi svůj sběrač. A už... Už ten Pershing stáhnul sběrač. Přitom je pořád to... Dobře. No. Tak. No za chvilku už se blížíme k 140. Jak se to moc nechce. Je tady nějaký klesání? Ne, není. Není! To je zajímavý. Tak 140. Co tady máme teďkon? Brodek u Přerova. Opravdu teda, kdyby věděl, jak tady to vyřešit, tak mi to napište teda do komentářů, protože tady to je opravdu strašný, už mě to fakt štve. A nevím, jestli by jsem byl schopný potom natáčet další díly Open Rails, takže tak. To jsme, teďkon si můžete všimnout tady na té elektrifikaci, jak se prostě seká. Ne jakože by to byly jakože záseky, jakože... Ale jakože takový jako pozvolný záseky, jak to vám říct, prostě jakože to... Nevím no. To prostě asi z té kabiny nestíhá tu rychlost a... Proto právě tam byla někde na internetu, jsem právě čet, že tam je dobrá ta vertikální synchronizace, jenže tam je zase nefunguje, nebo tam prostě... Skoro nic nedělá, když prostě nahrávám, takže to je vlastně úplně jedno, jestli mám zaplou nebo ne. Takže, no, už jsem úplně zoufalej a... Že právě v Open Rails je jako možnost v nastavení vertikální synchronizace, tak jsem si dal, ale při natáčení to bohužel skoro ničemu nepomohlo. No, vlastně ničemu, no. Bohužel. Doufujeme, že se to nějak zlepší, že jestli to opravdu třeba není těma sedmičkama a Windows 7, že právě ještě pro sedmičky ještě MSTS a Open Rails je právě určený až pro Windows 8, takže taky ta možnost, ale řeknu vám úplně upřímně, nechci si jim přinstalovat zase celý počítač, to bych se musel složitě zase zálohovat, protože já mám tolik věcí, o které fakt nechci přijít. Opravdu mraky. Třeba tady od celou složku jsou Open Rails a tak, ale jako tak to by se ještě dalo jako zase zpátky postahovat, ale třeba Trains, tam mám prostě postavený strašně moc objektů, třeba i ze stanech, které už teďka ani neexistují a toho by mi fakt bylo líto. Upravoval jsem si tam engy, teda ne, konfigy, v Trainsu to jsou konfigy samozřejmě. No takže konfigy jsem si tam upravoval jak to, postiženej. Zblázněnej a bylo by mi to vlastně úplně na nic. Takže proto bych si to musel zálohovat. Co tady máme? Jo, už je to Grigov. Co? No, samozřejmě, že nestavujeme sběrač. V České republice se tady skoro nestavují sběrače v Open Rails, že? To je taková nuda, když se nestahujete sběrače, ty. No, tak jako zase. Na druhou stranu, aspoň máme klid. Grigov. To je stejně takový zajímavý název, Grigov, tyjo. Ale pěkně to tady mají. Aspoň teda takhle foutit, no. Doufám, že je v reálu, protože... Sice jsem tady jel, ale nevím, jestli jsem se zrovna díval z toho. Když jsem jel do Valmezu. Vlakem Eurocity 124. Ne, 5.
25 Radhošť. Tak právě jsem jel tady samozřejmě přes Grigov, kudy jinudy, že jo. Musela být maximálně nějaká výluka a to podle mě už by spíš zrušili celý spoj, protože jako tady se někde, no to je jedno. Prostě jsem, nevím, jestli jsem se díval ven, pokud jo, tak zkušit rebatu. Jak je jednodušší říct tady takovouhle lehkou věc, než polemizovat o věcech, které ani nejsou většinou pravda. No. Nebyla tam doufám už předvěz? Asi ještě ne. No, očekávají prostě 120. Takže tady bude chvilku 120 a pak je tam myslím, že 60, nebo tam je 100 a 60. No to je radši jedno. No každopádně za 2 minutky už bychom teda měli být v Olomouci, tak doufejme, že to stihneme. No už. To bude asi jenom chvilinka, takže. Takže tak, no. Tak. No dobrý, no. Tak teda opravdu zvědavej. Máme na to teda 2 minuty, kolik přesně. No, jo, je tam 120, je tam 120, je tam 120. Tak šup, stáhneme výkon. Tak a budu už pomalovat do Olomouce. Tak. No tak mám to 120. Když jsme jeli těch, já ani nevím kolik přesně, nějak 135 nebo něco takovýhleho. Tak za chvilku já to zpomalíme. Ale horší už to bude na tu 60 na tom. Možná bude muset přidat tady pomůcku vlakovou brzdu. No, tady už vidíte, očekávají 60. A už jdeme z 120. A tamhle už vidíme nástupiště. Přímo před náma. Samozřejmě v reálu už je Olomouc teďkon. Tam aktuálně tam probíhá opravdu velká rekonstrukce, to tam to prodlužovalo se tam samozřejmě nástupiště. A je to tam teďkon celý překopaný samozřejmě. Kdo by teda jako z vás nevěděl, tak vám to ještě takhle říkám. No tak dobrý, tak jdeme 77. No, proč ne? Přijíždíme zřejmě ke druhému nástupišti. Jak teď on se vrál, prostě přijíždí rovně a tady je nástupiště, myslím, že tady někde, nevím jak to tady přesně, ale rozhodně už tady nejsou tady ty šturci a aby se tam... A bohužel už tam není ani žádná takováhle krásná berta, kterou tady vidíte. Co se dá dělat? My s tím dělat nemůžeme nic. Ale je to škoda. Ale jako berty se tady, obzvlášť teďkon, tady při těch výlukách ještě objevujou, ale nevím, jestli tady to zrovna 751-104, to vám přesně neřeknu. To snad celý dobrzdíme na dynamiku, ne ty. To bylo zajímavý. No je 36, tak aspoň tady nebudeme muset čekat tak dlouho a nebudeme muset dávat si střih. No asi ne, to podle mě nemá cenu. Ne, tak dobrý. Co podíváme, na jaký jsme? Na jaký jsme to? Koleji, na druhý asi. Pokud to tady správně, tak bychom asi měli být na druhý, no. Tady můžete ještě vidět starý Olomouc. Doufám, že v nejbližší aktualizaci tratě 321 už bude rekonstruovaný. Nevím teda, jestli teď v aktualizaci 27, to asi pochybuju, protože ještě ani v reálu není úplně celý kompletně, takže ještě ani není 100% hotová předloha, takže se ani nemůže to
A už je 37. Tak odbrzdíme. No jsem měl otevřel dveře, ale tak jako. Dobrý. Ještě skotrát jsem se neotevřel nahoru na druhé straně, dobrý. Tak povolíme dynamiku a vyrazíme. Pozrieme vláčkaře. Je většinou stojí tady na Grigovském zlaví, ale tak to nevadí. Tak a vyrážíme do naší příští stanice. Nebyli Zábřeh na Moravě, pravidelný příjezd 7 hodin 0 minut. Takže přímo v 7 bychom tam měli být. Tak. Ještě si asi uložím. Tak. Tak můžete vidět postvagóny. Poštovní vagóny. Postv. Tady můžete, dobrý kandidát zatím to vypadá. Co mi celkem líbilo. Myslím, že tady ty končí, jo, ještě pořád tady je. Jinak myslím, že právě prodloužení nástupiště je právě tady to. Tady to myslím, že třetí, nebo jak oni to teďko mají. Takže je právě takhle prodloužený až sem. Takhle celý, myslím, že to tak je. Ale nebudu vám to říkat přesně, protože, jo, ale tady můžete vidět tramvaje Olomouc prostě. Který jsou teda, olomoucký tramvaje jsou blíž toho. Jinak, co taky jsem chtěl už udělat, tak myslím, že jde mít Open Rails a MSTS najednou jako na počítači a myslím, že to jde na 99%. Celá 9%. 99,9. Takže zkusím se znova nainstalovat MSTS a aby jsme mohli pokračovat naší sérii MSTS MHD Olomouc, protože já ty olomoucký tramvaje nechci jezdit i jako v Open Rails, nevím. Prostě to... Nevím, jak to mám říct, no. Potom už to prostě není MSTS MHD Olomouc, ale je to OR MHD Olomouc, takže... nebo Open Rails v závorce MSTS MHD Olomouc, takže... A když už jsem tu sérii začal v MSTS, tak bych ji rád taky v MSTS asi teda jako dokončil. Takže to by se mi asi jako nejvíc líbilo, kdyby se mi to opět povedlo na to. Nějak hodit, aby mi fungovalo MSTS MHD Olomouc ve hře MSTS a ne v Open Rails. Tak. Stovka. Dobrý. Tak teď můžeme podívat i na vagóny nákladní. Tady máte. Já vám nebudu říkat, co to je, ale nějakou tady fabriku, továrnu, lomeno, co to je. A tady je náš žluťásek. Letecký pohled. Jej. Vypadá to zajímavě, ale tak vidíme. Takovej sekavej, tyjo, to je úplně vidět, jak to není. Ha. Jo, to je pěkně takhle to slunce, jak to ty kole od toho. Tam ten odlesk. Já už jsem se lektil, že mám ještě zvedlej přední zběrač. Přitom, ano, potom mi samozřejmě i hned došlo, že už jsem ho stahoval hned, jak jsme vyjeli, ale... Uděláme si takovýhle střešní pohled. Žum. No, tak super. Jinak teda další věc ještě k tomu sekání, tak jsem chtěl říct, že vlastně já to můžu udělat, takže tady přes notebook si to spustím a dám to jako server a se tam připojím jako klient, takže ta zátěž vlastně půjde na ten notebook. Podle mě to není zaš tak špatný nápad a myslím, že by to tak klidně i šlo udělat. A asi to zkusím i v příštím díle. A samozřejmě byl by jsem mnohem radši, kdyby mi to šlo spustit jenom prostě přes tady hlavní počítač, aby jsem nemusel prostě mít žádný notebook všude sebou, kdyby jsem chtěl. No jako je pravda, že já jako svůj hlavní počítač taky prostě bednu asi nemůžu mít tak jako všude sebou, že jo? Ale prostě mít ten notebook pořád tady, když třeba nevím co. Třeba. No to je jedno. Prostě když ten notebook nebudu prostě moc mít tady, tak prostě nebudu moc natáčet Open Rails, jo, nebo co.
to není bohužel moc dobrý, ale tak jako lepší než nic, že? Takže zkusím příštím, až budu natáčet příští Open Reels, tak si to zkusím zapnout jako multiplayer přes Hamači tady na notebooku, který tady samozřejmě mimochodem teďko mám vedle sebe. A zkusím to se tam připojit jako klient. Tak doufujeme, že to aspoň vyjde dobře. To nebude takhle sekavý, takhle hrozně sekavý. To je opravdu strašný. Přitom, když se podíváte takhle blízko, tak se ty vagóny tváří, jakože se prostě vůbec nesekají. Ale takhle, jak takhle na novod jede, tak bl. To je fakt úplně strašný, ty. Někdy třeba to má takový momenty, že se to jakože takhle nekouše, ale prostě je to strašný. Tak já to nesnáším. Některé ještě, na co jsem se vás chtěl zeptat, na co bych byl rád, abyste mi napsali do komentářů, tak jestli mám zase něco natočit z Minecraftu, protože jsem opět obnovil, trochu obnovil svoji činnost na, vy asi teda jako teda většina lidí, co se tady na to dívá, tak asi neví vůbec o co jde, ale já vám to potom vysvětlím. Obnovil jsem svoji činnost na Minecraftovém serveru Modern and Fantasy Creative, což asi už z názvu můžete ti chytřejší z vás poznat, že prostě se tam staví. Ano, jako prostě většinu lidí, co se prostě dívají na ty moje videa, tak to asi bavit nebude, ale na druhou stranu už prostě na Skype mi psalo pár lidí, proč už jsem prostě rok jako nevydal nic z Minecraftu, no prostě už proč tak dlouho jako nic nenatáčím, že prostě to bavilo, jo, tak jako jasně, že jo. I když většina už těch videí, co jsem jako, no, skoro všechny videa, co jsem natočil z Minecraftu, tak už jsou soukromí, protože vypadly úplně hrozně a nehodí se to tady k těm vlakům, ale jako zase bych se rád tomu aspoň z části vrátil. Štěpánov, ahoj! Pozdravíme tady do Štěpánova, tak dobrý. A zase bych se tomu rád aspoň z části vrátil, protože nějaký lidi to bavilo víc, to teďkon se prostě na mě dívají, hlavně zase samozřejmě příznivci železnice, ta železnice mi pomohla se prostě, ano, pořád to bude jako hlavní, nevím, no, prostě hlavní téma tady toho kanálu, prostě pořád budou vycházet železniční videa, samozřejmě to se nebojte, že to zase teďkon převracím všechno na nějaký Minecraft. No, aby jsem takhle řekl. Podle mě se jako většina z vás řekne, že ještě zase pro kidy něco takový, no, prostě Minecraft, jo, fuj, ne. Ale jako Minecraft nehrajou jenom kidy. Většinou prostě, když se řekne, když Minecraft jako hrajou kidy, tak to je prostě, že prostě si hrajou PvPčka, tady ty minihry, Bed Wars, všechno tady to. Jenže to mě nebaví, rozumíte tomu. Já budu z toho Minecraftu natáčet úplně něco jiného, teda pokud z něho vůbec něco budu natáčet, jo. Třeba tady to mluvím jenom tak jako, nevím jak to mám říct, jenom prostě takhle do vzduchu a nikdo, prostě se to nestane, to co teď říkám. Takže se, a když se to stane, tak prostě vám, prostě já vás chci upozornit, abyste mě takhle nehejtili, že prostě neplánuji natáčet žádný Bed Wars, žádný takovýhle minihry, prostě nevím co, přežívání, vybudujeme si domeček, natěžíme diamanty, půjdeme do endu, všechno takovýhleho, ne, to já opravdu nechci. Třeba by to některý z vás jako bavilo víc, jo, ale já prostě chci natáčet něco jiného z toho Minecraftu. Pokud vás to nebaví ten Minecraft, tak se na to nekoukejte, sledujte dále moje železniční videa a nemusíte se prostě na to koukat, jo, to zase je jenom pro ostatní lidi, kteří se třeba na to chtějí koukat a který to aspoň taky trochu zajímá, takže nedělám to jenom nedělám to prostě pro všechny, nenutím všechny se na to koukat. Pokud vás to baví, tak samozřejmě budu rád, když se na to budete dívat. Hele, tady byla nějaká ta srnka, nebo co to byl, to byl nějaký divočák, nebo tak. Já vám, nevím, no. Prostě tam bylo, já nevím, kolik teďko natáčím, ale to je jedno, no. Jinak je 6:46 dobrý, tak si budu pamatovat, tady snad podle času, to na tom, že tam mám dát, až to budu editovat, takže vám tam mám dát to přiblížení, co to viděli. Ale střeň.
Čau, vláčkaři. Já jsem taky byli šutit, jo. Čau. Soukavě jsem taky rád jel, protože tady to je taky vypadá celkem, i že už je 145. Je taky vypadá celkem pěkně. Takže tak. Samozřejmě teda do komentářů mi teda napište prostě, jestli nám natáčí ten Minecraft, aby jsem zase vlastně jako nevím jak se mám vyjádřit, jako to je strašně těžký prostě, aby jsem jako zaujmul i někoho prostě jinýho, který se nezajímá jenom o železnici, který ho baví třeba spíš něco zase jinýho a nejenom železnice, ale samozřejmě u železnice zůstanu, už jsem to říkal. Prostě to pořád to bude hlavní vlastně téma tady toho kanálu, prostě železnice, všechno tak. Ale prostě někdy přidám, nevím, asi přidám někdy nějaký video z Minecraftu. Uvidíte třeba to, no. Třeba nějaký speedbuildy, někdo ani prostě neví, o čem tady teďkon sakra melu, co to jsou speedbuildy, co to je Modern Fantasy Creative. Je to prostě kreativní server pro jako stavitele nebo buildery, který prostě baví stavět Minecraftu a je tam taková úžasná komunita. Celý to vlastně založil ten server Veronika MC, který prosím vás, je jí myslím, že 29 teďkon. Takže opravdu se můžete přesvědčit, že Minecraft není jenom pro kidy. Opravdu, ano. Prosím, věřte mi. A opravdu je tam úžasná komunita, takže já prostě jsem rád, že jsem se zase tam obnovil vlastně svou činnost. Nejsem teda už tam tolik aktivní, ale aspoň už tam někdy zajdu. Jinak teda od září až právě teďko někdy do ledna nebo tak, někdy přibližně až do roku 2016, takhle na začátku, tak jsem právě na tom serveru nebyl moc aktivní a prostě jsem byl úplně zažraný do té železnice. Ale teďko no prostě si říkám, že ta železnice je pořád strašně super, ale nemůžu se zajímat jenom vlastně o ní. Takže musím prostě nějak to takhle střídat, aby mě potom ta železnice neomrzela a potom prostě ty videa přestanu vydávat. To snad doufám teda jako nechcete. Pozdravili jsme ho tady v července. Kde mimochodem stavějí rychlíky. Kdo by to nevěděl. A takže právě to takhle chci někdy střídat, aby právě i ostatní lidi, kteří by se třeba náhodou koukli na můj kanál, tak aby prostě neviděli akorát železnici, ale třeba i něco jiného. Taky samozřejmě plánuju udělat nový série na nové hry, ale to až podle toho, jak to bude zvládat můj... Nechci říkat úplně jako na 100%, ale tak na 60-70% šitovský počítač. Rozhodně není tolik, protože předtím byl úplně hrozný, jo? To jsem měl úplně strašnou grafiku, všechno tak. Takže jsem rád aspoň za to, co mám. A že vůbec můžu takhle natáčet. Takže to je dobře. A to jsem vám chtěl hlavně říct. Takže pokud by teda zvládne i můj počítač nějaký jiný hry, tak samozřejmě by jsem rád natáčel třeba hru Train Fever, kterou už mám taky celkem dlouho, mám ji tak někdy od října minulého roku 2015. A mám i Cities in Motion 2, mám i samozřejmě City Skylines, ale to bohužel ten počítač nezvládá ani tolik. Já tam mám ještě nějaký mody, asi to budu si celý reinstalnout a všechno to nainstalovat znova, protože nějaký mody nejsou kompatibilní a musím prostě všechno to, víte, doufám, jak to myslím, všechno reinstalnout a tak, aby to zase všechno fungovalo, jak má, takže to taky nebude hned. Nezrovna dneska, předtím, než jsem natáčel tady ten díl, tak se... Ježiši, pardon. Já jsem zkoušel právě pročistit tady můj počítač, aby jsem zkusil, jestli prostě to pomůže, aby se to takhle nesekalo, aby to nebylo hrozný. Jo, takže... Ale moc to nepomohlo spíš vůbec, ale aspoň já se mám trochu čistší počítač. Takže snad nějak o 100 GB, nebo nějak tak, nebo 150, no. Jedno z toho. Tak to jsem si vyčistil tak trochu počítač a jsem za to jedině rád, že takový si připadám takovej celý, nevím jak to mám říct. Tak máme 51, vypadá to takhle tam, to je pěkně matoucí, jak se takhle ta rychlost a toto, já už si to budu muset to v tom engu upravit.
Tak teďka je tady ta možnost, že je 6.52 a že jedeme 139. A nebo ta druhá možnost, že je 6.51 a jedeme 239. Jaká je asi tak pravděpodobnější? Schválně, já udělám anketu, jo. Ne, samozřejmě žádnou anketu dělat nebudu, ale to mi připomíná, že ještě můžete stále hlasovat v anketě, kterou máte pod minulým videem z Open Rails, a je to druhý díl Let's Play na Eurocity 173 Hungaria, a tam můžete hlasovat tu první anketu, která prostě byla jakože taková ta semifinále, protože tady to je finále, tak ta semifinální anketa, kde prostě bylo hodně možností na výběr, tak z toho jsem vybral už právě potom v díle druhým 173 ECčka, tak jsem tam právě vybral dvě gorilky, které prostě měly stejný počet hlasů, měly nejvíc hlasů, tak to byla právě 350.004 Retro s výstražným žlutým pruhem a 350.001 Retro. Tak ty dvě teďkon soupeří vlastně jakoby ve finále. Moravičany. Její. On bude mohelnit celkem taky z toho nějaké rychlíky. Já jsem tak chytrý, ty, já to všechno znám, já to všechno vím. Takže to jsem vám chtěl říct, no. Ani nevím, jestli jsem to... No tak ano, takhle, ještě tam můžete samozřejmě dále hlasovat. Dám vám ještě tu anketu do popisku, teda pokud se na to vzpomenu, doufám... Prosím, ať se na to vzpomenu. Doufám, že se mi to povede. A pokud se na to vzpomenu, za což bych byl hodně rád, tak vám ji tam dám teda do popisku. Takže tam stále můžete hlasovat, já se zatím tady podívám na aktuální stav této ankety. A uvidíme. Teda zdravej. Jo, já zase tady myslím na to. Tak teďkon buď jedeme 441 a je 651 pořád. A nebo jedeme 140 a je 654. Opět. Jaký dilema, ty. No, já se teda podívám. Tady je anketa. Jinak strašně, chci vám strašně moc poděkovat za aktuálně 277 odběratelů. Je to úplně úžasný, když si vemu, že jsem ještě nedávno měl 200. Někdy to byl nějak přelom právě ledna a února, tak prostě za měsíc už mít dalších 77 odběratelů navrch, to je prostě úžasný a strašně vám za to děkuju. Nebo za dva měsíce, nebo měsíc a půl, jedno z toho, prostě nějak tak přibližně. Tak nějak tak prostě už mít zase o 77 odběratelů víc. Je to opravdu superový, já strašně moc vám děkuju. Ještě jednou. A tak doufám, že to ještě nadále poroste, že vás moje videa budou nadále taky bavit. Tak já se už dívám tu anketu. Results a podíváme se na to. Takže zatím vítězí 350.004 ve světlomodro krémovém na retronátěru s výstražným žlutým pruhem, který a má 15 hlasů, a na druhém místě je teda 350.001 v retronátěru, která má 12 hlasů. Je to teda 56% na 44% a je to tak, no. Takže pokud to chcete změnit a chcete, aby vyhrála 350.001 v retronátěru krásným šedivoučkým, kterou jsem mimochodem chytil v Praze hlavní nádrží na vlaku Intercity číslo 560 Šohaj ze stanice Valašském, do Veselí nad Moravou, ne žádný Valašské Veselíčí do Prahy hlavního nádrží samozřejmě, tak se na to video můžete podívat, kdo by nevěděl, jak vypadá, jo, to většina asi jako samozřejmě ví. A 350.004 jsem chytil v Klučově, který, ano, to šocení taky samozřejmě vyjde někdy. Doufám, že to nedopadnou, doufám, že to šocení z Klučova teď, na kterém jsem byl, tak nedopadne jako to z těch peček. Ale snad asi ne. No, takže to taky někdy vyjde. Takže tam už jsem zatím vydal dvě videa, ty byly Interpanteři a právě ta Gorilka 004. A potom ještě druhá Gorilka 004, nejsou dvě. Jo, ale jakože ty videa, jakože jsem ji chytil ještě, když jsem ji na poprvé chytil, tak to byl Praha Běchovice střed ještě na starý foťák,
takže na to se taky klidně můžete podívat. Tam byl hodně pěkný pozdrav v těch Běchovicích a samozřejmě za to ještě moc děkuju, ještě teďkon za to moc děkuju Fírovi. Myslím, že to bylo 27. ledna nějak tak. A jo, Lukavice na Moravě, no tak to už bude za chvilku Zábřeh. To je dobře, takový kecací díl hodně, aspoň tady mám vždycky co říkat. No vždycky ne, teď. No tak, tam strašně děkuju Fírovi za superový pozdrav. Ale teda bohužel v Klučově tam nebyl pozdrav žádnej, ale tak to nevadí to, hlavně že už mám novou kameru a hlavně že mám tady tu krásnou Gorilku 004 na nový kameře. To je dobře, to je hlavní skoro, bych sem řekl. Takže tak. Ještě teda strašně doufám, že se mi podaří ještě chytnout banána 150-209 na novou kameru předtím, než půjde do Najbrtu, což by mě strašně mrzelo, kdyby se mi to nepovedlo, ale tak snad jo. Ještě teďkon prostě jsem si teďkon nedávno ještě zrovna říkal, co je z 362-163, taková ta, to byl takový ten modrožlutý, takový ten duhovej nátěr, tak tu jsem ještě chytil v Českém Brodě, bohužel už teď nemám na nový kameře, ale tak aspoň, že ji mám na starém foťáku. Bylo to moje druhý šocení a tam jsem ji chytil na rychlíku, myslím, že přes Havelbrod z Brna do Prahy samozřejmě. A to ještě právě byla tady v tom duhovém nátěru, ale teďko na konci roku 2015 už šla do Najbrtu, takže jsem rád, že mám aspoň takovouhle věc, když už jsem nestihl 151-014, což mě strašně mrzí, protože to byla moje oblíbená lokomotiva Krysa, nebo ještě pořád je, tady v tom Česká spořitelná, prostě to je úžasný nátěr, který bohužel byl a mrzí mě to, no, už šla do Najbrtu. Bohužel to takhle bude i teď s posledním vlastně banánem z řady 150.2, samozřejmě i 151, tak je to prostě poslední žijící krysa lomeno banán, která prostě má tady ten nátěr zelenokrémový. No my už teda přijíždíme do Zábřehu, takže já už stáhnu výkon na 0%. Takže to mě teda mrzí samozřejmě, že už to je to taky poslední, přitom je to takový nádherný nátěr. A třeba ještě před rokem jich jezdilo rozhodně o hodně víc a za ten rok se to takhle tolik zredukovalo. No, co se dá dělat, no už to nějak nezměníme. Bylo by super, kdyby prostě České dráhy dávaly prostě jakože, kdyby byla ta možnost, no prostě dávat víc prostě jakože takových těch, prostě víc lokomotiv dávat do retronátěru, nebo nejenom do retro, prostě třeba do těch, který prostě tomu patří, kdyby aspoň tady tu 150-209 prostě nechali tady v tom nátěru, prostě tady ten banán. To by prostě bylo úžasný a měl by jsem strašnou radost, kdyby prostě akorát ten nátěr jako zrenovovali, že prostě byl, no, jako samozřejmě, jakože, nově by to nalakovali, ale nenalakovali by to Najbrtem, takže za to by jsem byl moc rád a byl by jsem opravdu prostě šťastný, skákal by jsem tady po polích a byl by jsem opravdu hodně rád, kdyby to bylo možný, jako ono to asi je možný, ale prostě, ano, unifikovaný nátěr, prostě chceme mít všechno Najbrtu a bohužel nedá se s tím asi už nic dělat. Ale tak. No, jak už jste si teda si mohli všimnout, tak už jsme v Zábřehu. Tak. A je 7.00, ale teď už to, za chvilinku to určitě přeskočí na 7.01. Takže já to teď rychle ukončím. Doufám, že se vám toto video líbilo, pokud... No, už je tam 7.00. Pokud ano, tak dejte like. Pokud chcete... pokud chcete vidět... Chcete, aby vám přišlo oznámení, když nahraju nové video. Chcete mě samozřejmě tak nějak podpořit, tak dejte odběr. A pokud chcete další takovýhle kecací díly, což podle mě asi nechce většina lidí, když tam rozebírám takovýhle věci, jo, ale tak jako někoho to třeba baví víc, tak mi samozřejmě napište třeba do komentářů. Napište mi teda, pokud víte, jak tady to vlastně zamezit tady tomu vlastně sekání, nebo co to je, přesně jak to mám říct. A jo, tak ještě zvedneme asi přední vrač, i když to asi na tu chvilinku nemá cenu. No a tak no. Jaký je váš názor na ten Minecraft? Doufám, že tam budou většinou pozitivní, protože samozřejmě u té železnice už zůstanu, jak jsem říkal, ale pokud se teď díváte na ten konec, tak si to video přetočte.
a prostě si to poslechněte, ten vlastně to moje vykládání tady o tom. A já se teda na vás budu těšit nějakého dalšího videa, takže zatím ahoj!